pracovnic připravili tohle vystoupení. To vystoupení se jmenuje Hastrmane Tatrmane. Kdybyste nevěděli, kde jsou Domoušice, to asi víte, že jo. To je kousek od Loun, 22 km směrem na Rakovník, chráněná krajinná oblast Žbán, takže určitě všechny děti z Domoušic. Je tady někdo z Domoušic mimochodem? Ano, zdravíme Hujerovi z Domoušic, jste tady všichni, je to skvělý. Děti z Domoušic umí všechny skvěle líst po stromech, mlátit kamenem v okno a tak dále, ale teď už se nám tady staví něco velkého. Tohle vypadá jako, že je kolo štěstí. Teď si tady připravíme rybník, pozor, rybník. A já musím prozradit, že v tom rybníku jako je i pár sinic. Vidíte to zelený tady? Jo, to jsou letniny, aha. Dobrý, no. A jinak je krásně modrej, děti Hastrmani a Tatrmani už jsou pomaličku připraveni. Je to náročný, vidíte, z Domoušic museli přijet autobusem, aby to všechno uvezli. Takže snad se jim to povede úplně na jedničku. Jinak musím prozradit, že nově u areálu školky v Domoušicích je otevřeno multifunkční a dopravní hřiště. Mateřská škola Domoušice, poslední přípravy. Jo, ještě kytičku přineseme a pytle. Tak, a máme to všechno? Ano. A teď zatleskáme. Mateřská škola Domoušice. Mateřská škola Domoušice.
Mateřská škola Domoušice, samozřejmě Perník, to není Perník? Buchta, no, taky dobrý. Tak, ještě, máte to rozdat všechno, děti? To je pro mě. Děkuju. To, jaká je? Dobrá? Asi jo. Dobrý. Hele, mlynáři, ještě tak, mlynář chodí tamhle dozadu takhle, když tak to rozdělím. Mlynáři, já si tady vyspovídám. Mlynáři, pojď sem. Mlynářko, utíkej sama. Prosím tě, tady by zajímalo lidi, co jste byli v těch pytlích, co tam bylo? Mouka? Fakt? Polohrubá nebo hrubá? Pohluba? No dobrý, mlynáři. Hele, a v Domoušicích máte nějaký mlejn? Ne. Ne? A v Strašných Domoušicích? Ne. Ne, takže jediní hastrmani, kteří jsou tady ty na pódiu, ještě jim zatleskejte pořádně. Tak, mlynářko, chceš pomoct? Tak mlynář utíkej pomoct mlynářce. Hezky. A nebo to rozhodíme mezi ty lidi, co? Tak pojďte sem nahoru, pojďte. Zahrajeme si buchtovanou, jo? Víte, co to je buchtovaná? Umíš házet? Tak, chyť to. Tak, a hoď to mezi lidi, schválně kdo to chytí. Buchtovaná začíná, výborně, vidíš? Hele, počkej, stůj, počkej, musíte si vystříhat všichni. Dohodil si 1, 2, 3, 4, 5. řada. Tak, kdo si chce hodit? Buchtovaná, tak schválně, 5. řada, máme rekord zatím. Jedeme, hop. Paní už má. Dobrý, jdeme dál. Buchtovaná, chceš si hodit, hoď si. Tak, pojďte, děti. Ale dobrý. Dobré. Tak, pojď si buchtičkou. Můžeme to takhle rozházet, ne? No, můžeme. Tak, kdo si chce ještě hodit? Kdo ještě naházel buchtou? Tak, výborně. Buchtovaná. Tak, hoď si. Tak, až řeknu 3, hoďte. 1, 2, 3, házíme. A chytejte buchty. Ty jsou buchty, to jsou čerství z Domoušic. Děkujeme. Nádherný vystoupení. A Žabka je tady samozřejmě. Ahoj, Žabko. Zakvákáš nám? Já. Tak zakvákej. Kvá, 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 kvá. To je taková pečka. Hezká pečka na dnešní vystoupení z Domoušic. A pojďme na 6.